přiletěli za mnou ptáčci a pošeptali mi, že do Fall Guys přidali druhou sezónu. A tak jsem se rozhodl, že se do toho vrhnu po hlavě a že si tu druhou sezónu vyzkouším. Ne sám, protože dneska je tady se mnou speciální host, jo, přesně ten, na kterého jsem pár videí zpátky nadával. Jakube, ahoj. Prosím. Čau. Ty jsi to neviděl? Ty jsi to neviděl? Asi ne teďka. Ty jsi mi dával povolení na to Brawl Stars video společně s tím TikTokem a já jsem ti tam vypískal na začátku. Ježiš, já jsem za to nekoul. Běž si to teď hned pustit, ať máme tvoji reakci, teď hned si to pust. Pokud vy nevíte, jde o tuhle tu část. Brawl Stars reakce, mýmy, TikTok. Tohle všechno jsou pojmy, který moc dobře znáte od jednoho nejmenovaného českého Brawl Stars YouTube. Jo, Destro, to je přesně on. A já říkám, hele no, dobrý, tak nebudu zlej a napíšu mu, zeptám se ho prostě, jestli by mu nevadilo, kdybych tohle video taky natočil, že jo. A on mi to povolil, z čehož jsem měl velikou radost, jenom teda to bylo všechno pod jednou podmínkou. Ahoj Jakube, si láska, nemám tě rád, tohle nečti Google, kurva. Kámo, co to bylo za face na mě? Kámo, děláš si srandu? OK, dobře, fajn, to si budu pamatovat tohle. Bude si to pamatovat, tak je to dobrý. Co to máme dneska, Jakube? Co dneska zkusíme? Vyhrát. Řekni vyhrát. Bude těžký, asi je tady totiž nová sezóna, nový mapy, ten ptáček, co to šeptal, jsem nejspíš já, takže jdeme na to. Zapínáme hru, dámy a pánové. Nějaký, jo, kámo, jako letíme spolu, to je taky nový. Jo, to je parádní, to je krásný, že letíme spolu, ještě bychom se mohli chytnout za ruce, co? No, potom Google Translate, tu jsem jim tady. Jakubův skin mi dost připomíná Nitu a on říkal, že v minulý sezóně proto musel fakt jako hrozně moc hodin hrát, aby něčeho takového dosáhnul. Podívejte na můj skin, je mnohem hezčí než ten Jakubovo a to jsem do té hry nedal ani korunu a ani jsem tu hru nemusel tolik hrát. Takže já jsem do té hry taky nedal ani korunu a musíme si jako lidi v těch komentářích asi říct, že ta Nita je hezčí, že jo. Napište do komentářů, čí skin se vám líbí víc, jestli můj jednorožec nebo Jakubova Nita. Hej kamo, hnedka máš novou mapu. Co je to za mapu? Počkej, kamo, je to těžký. To máš prostě, co tam máš? Je to jako prostě race, ale je to těžký to, co tady lítá. OK, takže prostě máš jako se vyhýbat těm překážkám, co se ti snaží odstřelit. Vyhýbej se tím sekírkám, pak se vyhýbej těm fialovým jakoby ostnám a ty sekery jsou fakt rychlí a ty ostny taky. Není to jednoduchý tady ta mapa. A jsou tam teda checkpointy, jo? Jo, jsou tam checkpointy, já jsem tu hrál jednou tady tu mapu. OK, jsem docela vepředu. Ty taky? Kámo, jako postupuje 43 lidí, ale je to ale to je strašně rychlý, kámo. Je to strašně rychlý. Já to prostě probíhám hrozně random a pan mi to vyšlo úplně všechno. Povedlo se ti to? Jsem taky dál a toto je mega rychlý, toto je extrém. Tady musíš furt zatáčet dole. Ale já jsem dole, kam, dobrý. Jsou tady checkpointy. Spadl jsem. Jsou tady checkpointy, dobrý. Ne, OK, jsem zase dole. Tak to nepůjde, to není dobrý, kámo, tohle ne. Dámy a pánové, dneska budeme hodně spektejti, Takuba. To ne. Yes, dostal jsem se přes první, ale bude tady ještě ta druhá, no tak on to tam ne. Ještě jeden bez checkpointu, no. Já jsem teďka jo, dvakrát dobrý, jsem tam no, ale už se půlka lidí jako přes toto, aha, okej, sekery se mi povedly. Dobrý. Jaký sekery? Cože? Počkej, běžím, fakt se snažím. Wow. Počkej, zvedni se, dělej. Ne! Já jsem spadl před koncem. To už asi nepůjde, no. I když počkej. Prosím tě, Ogi, jsou tam díry. Já se si jich nevšim, dobrý. No, tak to je fakt marný, zbývá jeden člověk. Dobrý, tak jdem spektejti, Takuba. Mě na týhle děkujeme, Jakuba. Ne, teď to tam nedávej, to mezi tou hrou. Můžu tam dát, tak si zgrknul. Prosím. Jediná věc, co mě... To bylo moc hrusný. Jediná věc, co mě... Už to... Dávej to tam. Jediná věc, co mě na téhle hře fakt vadí, jsou ty nekoneční loading screeny, což bylo právě teďka jako dost vidět. Máme tady teda další hru, ta se jmenuje Hit Parade a tohle je, není to jedna ze starších, jako je to jedna ze starších, je ale je upravená, je upravená. Je upravený jen ten prostředek, jo. Ale to je už upravený dlouho, jo. Dlouho. Takže dámy a pánové, spektejtíme právě Destra. Já jako občas, už se mi třeba stalo, že když jsem tě jednou takhle spektejtil, tak jsem z ničeho nic v dalším kole prostě sáhl po klávesnici a myši jakože to chci hrát s tebou. Jo, tak dobrý, je to dobrý. Dobrý, hele, to si ti otevře hnedka. Což mezi prvníma, ne? Nejseš, ale dobrý. No, ne, prostředkem proběhli ještě. To je v pohodě. Jakub to má naběhaný, to je v pohodě. Jo, to se ještě tam byla rezerva. Ještě, tady jo, prostě jak jednou spadneš, tak tohle kolo nedáš. Tady je to hodně blbý, tady je hrozně moc lidí. Jakub reprezentuje náš tým i v dalším kole, tak jsem zvědavý, co tam máme teďka.
kamo! Hoopsy Legends, ta nová. Nějaká další nová, jasně. Hej, tak tahle je super, hrál jsem ji taky jenom jednou. Vůbec nevím, a ani z popisu. A hrozně mě to baví. Víš, znáš to z dřívějška, jak jsi tam proskakoval kolečkama a zbíral body? Jo, to mě bavilo, tak to mě hrozně bavilo. Tak tohle je solo, kámo, tohle je solo. Cože? Musíš získat 6 bodů, jo. A posouváš tady i ty desky, co tady jsou na zemi, tak ty posouváš okay. taky. Dívej okay. se, jo, jestli mě máš najít. Počkej, tak? Musím si tě, no, už tě vidím, co ne, děláš? Nejde to posouvat tady tohle, okay. Ono to normálně posouvat jde, víš. Tam je totiž zlatej a ten bych potřeboval, ne, on už ho někdo vzal, proskakuješ a zlatej je za 5, tam je zlatej. A jak tady funguje ta eliminace těch hráčů? Eliminace je tak, že prostě se musí kvalifikovat, 6 bodů má každej, takže mě stačí jeden normální a jeden zlatej. Jo, okej. Ne, ty jsi to zase dropnul. Vůbec neskáču z toho, proč to dělám? Yes, mážo. Ono vlastně ani nemusíš probíhat 6 malejma, ale stačí si vyhlídnout prostě jeden malej a jeden jo, zlatej. Jo, prostě ten, kdo tady dá zlatej, kámo, nějak jako dobrý čas, tak je to pohoda, jasně, ale no. Teďka je to fakt o tom, jestli se tady někde kolem mě objeví nebo ne, je to o haluz, no. Yes, Jakub má další dvr. Čtvrtej ze 6, krásný. Kámo, teďka už musím brát po jednom, to je celkem blbý. Pojď, ne, to zlatý, vyfoukl mu to. Zlatý. Počkej, 5 ze 6 máš, Jakube, on ti to nevzal, to se, nevzal? To se počítalo vám oběma, máš ještě tak šanci, ještě 5 lidí rezerva, dobrý, je tam. Jsem tam. Wall Guys, další novinka, Jakube. Yes, kámo, hej, tady zase nová mapa, to úplně mrzí, že tady nejsi se mnou. Škoda, ale aspoň se podívám, jak se to hraje, protože jste rád dozvěděl. Toto je celkem jako, to je přesně na to, jak se z mě ptal. Že se máš držet. Tady prostě se musíš hodně držet tím levým tlačítkem na myši. Okej. Tady totiž se musíš rozeběhnout. Ty jo, ale dobře ti to tam. A jít. Takže vzájemná. Počkat, až ho dojdou. Jdi dobrá. Ne. Čtyři z 10 už se dostali dál, jako pořád bojuje s tou druhou překážkou. Kam nejde mi to, tady ta hra. Fakt ty skoky 9 s tím, z 10 a s tím chytáním 10 z 10 ještě nemám teď. Úplně vychytaný. Konečně jsme teda v další hře, tentokrát spolu. A letíme na mapu Gatecrash, jo? Ale tady se mi třeba stalo, že jsem se fakt jako zasek u jedněch dveří. A prostě jo. Vždycky jsem padal. A musíš chodit to... tak, kde je zavřena. Jo, kde to je zavřený, jo, tak tam jasně běží. No, jasně no. To už jsem jako pochopil, jo. Ale stejně prostě jsem měl hrozný problémy. S těma šťouchačkama, co tam u těch dveří jezdí, víš? Jo, ty jsou zlý. Ale některý tady jsou jako synchronizovaný, jo, koukáš. Ale třeba tady ty malinký, tak ty už nejsou synchronizovaný. Dobrý, proběh jsem to. Okej, tak teď jsem to zandal jako král. Teď já nevím, co stihnu. Ne! To bylo blbý, protože to jsem neměl odhad, no. Teď stihnu to prostřední. Já stihnu to prostřední. Yes. 35, 38, 41, ty já vole, fuj, tak došlo trošku ke změně, Jakube, na čem si pohořel, v tomhle levelu, co se stalo? Já jsem zapálil na tom posledním skoku do stěny. Jo, to se mi taky stalo, ale naštěstí jsem byl tak moc vepředu, že jsem si mohl dovolit ten svůj pokus opakovat. Takže teďka mě bude Jakub spektejtit, nebude mě šetřit. A nejvíc do mě povalí, jak moc hrozně jako hraju, jo. Tak si to zkusíme schválně. Tak co tu máme? Rollout? Jo, to jsme hráli v minulém videu, ne? Nehrál, ale toto, nevím. Počkej, ale oni to zase předělali, že jo, trošku. Všechno asi trošku upravili. Ne, předělali, tady toto ani ne, možná jsou tam větší mezery někdy, ale jako já to nemám úplně rád, já tady u toho potím ruce furt, já jsem celkem vždycky jako podělaný. Okej, mě to přijde nějaký rychlejší než minule, o trošku. Okej. Nevím, jestli se koukám na tebe. Hledej růžovýho unicorna. Fialová sukinka, to jsem já. Ne, bacha. Dobrý, tak trošku. Ježišmarja, ty jsi úplně na kraji, ty jsi magor. Wow, počkej. Dobrý. No, choď tam, kde je hodně místa. Je to dobrý. Bacha, někteří lidi zhazujou a chytaj tě. Jo, dobrý, tak je chytnu taky, tyhle, půjdou se mnou. Ale 10 lidí ze 17, to dáš. Dobrý, neschazuj ty hovado, dobrý. Nezrychluje to nějak časem, ne? Wow! Na. Tak teď jsem se ale jako... Teď to byla hodně těsnotka. Bacha, rychle dolova, dobrý. Dobrý, 13 ze 17, jasně no. 13 ze 17, hele, dobrý, držím. Hele, už by to jako docela mohlo... Díky nahoru! Jo. Qualify. Ty, já už jsem se, že už jsem vypadl, víš, já jsem myslel, že mi to napsalo. Kdyby nespadl ten týpek, tak tě to zabilo. To já nevím, já bych se pokusil ještě skočit na žluto, no. Dobrý, pokračujeme do třetího kola. Jo, jak jsem tohle z toho hrál, ani nevím, jestli to bylo na videu, ale když jsme hráli, pár dní zpátky jsme volali s Jakubem a došli jsme na tenhle level. A já jsem si myslel, že ta horní, ta tlustá, růžová věc, schazuje taky, takže já jsem prostě před ní uskočil.
Ogi prostě skočil dolů. Já jsem udělal sebevraždu. To nemůže být tak těžký, ne? Jako je tady no, jenom jedna. No, tady to zrychluje. Jo, to vím, no. Oni chodějí právě s tou tyčkou, jak je to potom rychlejší, tak už jo. Nestíháš. A je jo. Dobrý si to hlídat. Takže... Oh! Ježiši, dobrý, dobrý. Takhle no, vždycky podběhni jednu a pojď se musí skočit zelenou. Tak to dělalo, jo. Ty vole, dobrý. Tak teď jsem nevěděl, co dělat už jako. Zdrhej, tak, dobrý skok. Dobrý, jasně. Nice. Pochopil jsem to, prostě abych neskočil v moment, kdy jsou pod sebou. No, nesmíš jim jít pod sebou hlavně. Teď už to bude tak rychlý, že možná budeš muset podbíhat i tu růžovou. Dobrý, 7 z 10. Tři lidi ještě spadnou a potom je konec. Pojď to dáš. Dobrý. Ty to prožíváš víc než já. Tak ty jsem high, to jsem podělal. Kamone, dal jsi to? Ne, podělal jsem ty to hrozně. Ty jsi poslední eliminovaný, já myslím, že ti to vzalo ještě, to já je škoda. Já jsem byl ve vzduchu a už jsem viděl, jak tam přibývá 8-9. Vás to zabilo 3 naraz teďka, právě tak jsem si říkal, ty jo. Ale to bylo fakt hrozný, jo. Dobrý, tak jo, rychle escape note, aby mě ta hra náhodou ještě nehodila někam jinam, kam nechci. Dostal jsem novou barvu, taky jsem zjistil, že se mi u toho vypla kamera, jak moc jsem se soustředil, ale pokračujeme dál. Třeba na poslední hru, ve který bychom mohli tak jednou postoupit společně, ať si tady... Postoupíme spolu, let's go, kdo dá finále. Přesně tak, ať tady nekomentujeme jenom jeden druhý. Tak jo, jsme v další hře, tadyhle z toho je jedna ze starších map, moje oblíbená docela. Je to jednoduchý, prostě proskakujete dveřma a doufáte, že vám cestu prorazí někdo před váma. Ty, tak teď mě vymlátili hrozně. Jo, viděl, tady byla dobrá drtička. Ježiši Kriste. Ale tady je to mohobu, tady jak skočíš a ostatní skočí do tebe, tak tě úplně vyhodí z těch dveří. Tady jde týpek, který zatím trefil snad to všechno. To si děláš srandu. Myslíš, že na to existují hacky? Jako v minulém videu lidi jste objevili hackera. V minulém videu jste objevili hackera, já jsem si ho ani při hraní nevšiml, ale vy jste ho našli. Takže hodně hackery už oddělali, už je úplně zničili. Hele, skočím do cíle. Vyjde to? Jo, dobrý. To je 42, když jsem doskočil. Jsi, kámo, 42. Já myslel, že jsi na tom líp, to bylo úplně ohal. Já jsem si říkal, že budu kolem 30 úplně v klidu. Dobrý. Tak jo, tak jsme v dalším kole. Máme tady Night Fever. Ne, tohle to mi nešlo hrozně. Ale, hej, už jsem, ale už jsem pochopil, jak na ty točící hoveny, no. Jo, prostě na druhou stranu, než se to točí a jo, pomaličku. Jo. Ty počkám, se kterou... už jsem dole. Ach jo. Je lepší si počkat, hele. Tady prostě, když běžíš po té jedné straně, no, tak tě to nezhodí. A když je to trošku ťukne, tak tě to ťukne vlastně jenom na střed, když běžíš po té straně. OK. Tohle se mi povedlo mnohem líp, jak poprvý. A skákej, na tom slizu skákej, to tě hrozně pustí napředu. Ne, já jsem byl na druhém na konci, kámo. Já jsem byl na tom druhém úplně na konci, mě se to povedlo jako všechno na první pokus. Tak to už, jaj, už jsem to... Už jsem... Já jsem spadl do díry! Pojď, úplně dobrý. Jsem ukladiv. A vůbec nevím, jak to jako... Kladivo běž tam, kde je na té straně, tak jak tam úplně ujíždí, tak běž po kraji, nechoď po prostředku vůbec. Jo, OK. Takže si počkám si. OK. Asi jsem čekal moc dlouho, ale jakoby zvládl jsem to. V pohodě. A co teďka, ta nakláněcí platforma, tam čekáš jakoby, až se tě nakloní prostě pro tebe, ne? Jo, a... Skoč! Ty vole! Ne! Okay, rychle znovu! Já se snažím. Tam bude poslední místo, jestli to stíháš. Jo. Pojď. Jo. Je to tam. Nice. Je to tam, Kubo. To prostě normálně zvedací most, kámo, a ty skočil na mostu zrovna, když se nejvíc rozdělal od sebe. Ty brďo. Dobrý. Tak jo, takže jsme ve třetím kole. Jsem rád, že jsi to pak stihl. Já taky, kámo, tak konečně spolu. Teď bych si dal třeba ten propadák, takový to, jak se to pod tebou propadá, to mě hrozně baví. Takový TNT run, víš co? Jump Club, tak to třeba nevím, co je. To jsi teďka hrál, prosím. Já jsem to nepoznal z toho obrázka. Dobře, tak to by se mohlo zvládnout, jako upřímně, jo. Potřebujeme jenom 11 eliminací, já budu běhat zatím. Za zelenou. A prostě to bude do... tak teď mě málem schodili hráči, ale... Mně se stává, že častěji mě zabijou v samotní hráči, než to, co vlastně, o čem ta mini hraje. Jasně no. A já jsem stejně takový vemenos kachny, že já to prostě zkazím, když jako budu jenom chodit nebo stát na místě. Dobrý? To někoho bere, už to tam někoho zhazuje. No tak to je to je a jsem dole. Ne, to jsem špatně načasoval. Spektej tím. Počkej, najdu si tě. Teď tady měl dvě stejný, ale dobrý, držíš se. Pohoda. Jakub jede do finálové dvojky, ještě dva lidi potřebují spadnout, dobrý. Jakub skáče, padá, skáče, drží se, dobrý. Finálové dvojky, co? Jo, dobrý. Finálové dva lidi, co musí spadnout, chápeš, finálová dvojka. Skoč, dobrý, drží se, Jakub se drží. Tak tam nechci někdo dolů. Právě, jak to tady zůstat. Poletí někdo dolů, tamhle ananas, jo, yes. Někdo tam spadnul. Ono už to bylo na čas, asi. Asi jo? Skončilo časově normálně, to jsem ještě nezažil. Tahle není nová, to je normálně, na týmě musíš dostat co nejdřív ten balon do té branky. Ale to je zvláštní, že jsem se s tím ještě vůbec nesetkal, tyjo. To je jako náhoda docela.
OK. Sakra, předběhli vás. Jste poslední, Jakube, pohněte. Udělejte s tím něco. Jakube, udělejte s tím něco. Snažím se držet ten modrý balon. Drž ho pořádně, ho drž. Kde se flákají červenáci, sakra? Tamhle, letí váš míč. A je tam. Yes. Držel jsem modrý, kámo. Hezky. Let's go. Hezky, hodně hezky. Kámo, mě to disconnectlo. Mě taky. You have been disconnected connection from the error. Server. Ale tak to všechny, kámo. Vyloženě. Kámo, ale já jsem měl jít do finále. Jakube, tohle je jasný znamení, že je tohle to dnešní video u konce. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Pokud byste chtěli víc videí s Fall Guys, nebo prostě jenom víc videí s tímhle s tím trotlem, rozhodně tam střelte like, Jakube. Jakube, díky moc, že jste tady byl dneska se mnou. Střelte mi like po tohle video, kopněte nám oběma odběry, Jakubův v kanál máte dole v popisku. Stejně tak jako můj merch, který teďka nemám na sobě, ale však vy moc dobře víte, jak vypadá. Jakube, líbí se ti můj merch? Ano. Mně taky, super, tak jo, takže co mají lidi dělat? Kupovat merch, odebírat a lajkovat a dejte nám vědět, jestli jste další videa. Tak jo, od nás je to všechno, mějte se krásně, čau. Čau.